Dělení číslem 5, strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Činitele, pozor, tak tohle si tady označím. Až to budu chtět dělat, tak se na to potom zaměřím. V tom bude nějaký fígl. Činitele, které jsou větší než 4 a zároveň menší než 10, vybarvěte žlutě. Vybarvujte pouze čísla v rámečcích. Bezvadný. Vypočítejte. Tak, které číslo vynásobím 5, abych dostal výsledek 5? Nevím. Pomůže mi dělení. Od zadu vidím 5 pět. děleno 5 rovná se 1. Takže jednou krát 5, teď jsem ten výsledek použil, jednou krát 5 rovná se 5. Které číslo vynásobím 5, abych dostal výsledek 10? Pomůžu si dělením. 10 děleno 5 rovná se 2. 2 5 rovná se 10. Zkusím v druhém sloupečku. Které číslo vynásobím 5, abych dostal výsledek? 30. 30 děleno 5 rovná se 6. 6 krát 5 rovná se 30. Které číslo vynásobím 5? abych dostal výsledek 35, 35 děleno 5 je rovná se 7. 7 krát 5 rovná se 35. Takže to je ukázka. Teďka tady máme činitele, které jsou větší. Takže činitele. Co je činitel? Ha, tady to jsme už jednou dělali. Výsledek dělení, tomu se nemenuje činitel. To se jmenuje podíl. Dělenec, dělitel podíl. Tak tady ne, tak to nemá s ničím. Udělení společného násobení. Jo, ano, činitel, činitel součin. Takže z tohohle sloupečku a z tohohle mám vybírat větší než čtyři. Tak to tady zrovna teďka nemám. Jo, mám tady čtyři a menší než 10. Mám to správně, aspoň v tom kousíčku? Ano. V tom kousíčku to mám dobře, podíval jsem se i na výsledky. Pokud jste pochopili, tak si myslím, že to zvládnete. Pozor na ty činitelé, to by vás mohlo zmást.